Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u pokračování pořadu Na cestách. Dnes se opět vrátíme do Nepálu a budeme pokračovat v našem vyprávění z minulého týdne. Slobuče jsme poté pokračovali do Gorakšepu, kde jsme měli nocovat s tím, že z Lobuče do Gorakšepu cesta trvá pouze zhruba 3 hodiny. Po 3 hodinách, kdy jsme tam dorazili, jsme si dali oběd a vzhledem k tomu, že bylo úplně úžasné počasí, bylo krásné, bez jediného mráčku, tak jsme se vydali na vyhlídkový vrchol Kalapatar. Z vyhlídkového vrcholu Kalapatar je mnohem lepší výhled na Everest než z base campu samotného. Base camp, totiž základní tábor Everestu, se nachází tak blízko hory samotné, že není špička z base campu vidět. Pokud chcete spatřit Everest, tak je třeba jít právě na vrchol Kalapatar. Šli jsme tam v podstatě odpoledne a to byla doba, kdy tam nebyli vůbec žádní turisté. Drtivá většina turistů chodí na Kalapatar buď to, aby viděla svítání nad Everestem, anebo potom později večer, aby viděla západ slunka. Slunko zapadá v podstatě jakoby za Kalapatarem a osvětluje do červena Everest. Takže když jsme vyšli nahoru, tak tam v podstatě byli pouze dva turisté ze Slovenska. Z toho pohledu to bylo úžasné, protože kdyby jsme šli ráno nebo večer, tak bychom šli v davu turistů, neměli bychom si kde sednout, nebylo by asi možné najít vhodné místo na fotografování. Zároveň to je nejvyšší bod, kterého jsme dosáhli. Kalapatar totiž má nadmořskou výšku 5620 metrů. A v regionu Kumbu je to v podstatě nejvyšší bod, kam se dá bez problému vyjít. Relativně bez problému, protože samozřejmě problémy s výškovou nemocí mohou nastat už někde od 3,5-4 km a to záleží na každém člověku, je to velmi individuální. Poté, co jsme si užili krásných výhledů právě z Kalapataru, jsme se šli dolů do Gorakšepu, kde jsme nocovali v lodži, ve které jsme nocovali i před 7 lety. Ta lodžie se velmi změnila. Zrovna v roce 2012 postavili krásnou společenskou místnost z křesílky, z kamny, prostě se vším všudy, s osvětlením, se žaluziemi. V téhle výšce přece jenom je člověk velmi strápený. Špatně se mu dýchá, špatně se spí, takže jakékoliv pohodlí je velmi vřele uvítáno. V Gorakšepu jsme přenocovali a na druhý den jsme vyrazili do základního tábora Everestu, kam jsme chtěli dojít spíše jenom proto, aby jsme došli do základního tábora. S naším průvodcem jsme se bavili, tak na jaře bývá v základním táboře až 2000 stanů s horolezci a s výpravami, kteří míří na Everest. Bohužel, nevím, neumím se rozhodnout, zde je to pozitivní či negativní. Na podzim se na Everest nechodí, takže tam nebyl v podstatě žádný stan. Byl tam jeden stan se strážci, kteří tam v podstatě už jenom hlídali modlitební vlaječky a zbytky po tom base campu, který tam předtím byl. Ten base camp se v průběhu roku velice mění, nejenom v průběhu let, ale i v průběhu roku, protože je postavený přímo na ledovci Kumbu. Ten ledovec Kumbu teče relativně rychle a rychle se roztápí. Náš průvodce nám vysvětloval, že na jaře tam je krásná přistávací plocha, je tam spousta místa, kde se dají postavit stany, ale když jsme tam přišli my na podzim, tak to bylo jedno velké suťovisko, kde nebylo kousku rovného místa. Příští rok bude na úplně jiném místě, protože jak se pohybuje ledovec, tak to současné místo bude posunuto někde mnohem níže. Na jaře se chodí na Everest z toho důvodu, že ledopád Kumbu, který je velmi obtížný na přejítí, je zasypaný relativně vysokou vrstvou sněhu, která usnadňuje přejítí toho ledopádu. Ledopád to není zamrzlý vodopád, ale je to místo, kde ledovec překonává nějaký terénní skok a kde se láme a vznikají tam ledovcové díry a obrovské seráky. Je to v podstatě asi nejobtížnější místo, které je třeba překonat, nebo takové nejzrádnější místo, které je třeba překonat při výstupu na Everest, protože celý ten ledopád se velmi rychle hýbe, musí se hledat nové cesty, musí se velmi speciálně zabezpečovat. A právě na podzim ten ledopád není zasněžený tak jako na jaře a je velmi obtížné ho přejít, proto se tam na podzim nechodí. Neplatí to absolutně, existují samozřejmě historicky nějaké výpravy, které se uskutečnily na podzim, dokonce jedna výprava, možná i více výprav z Polska vylezla na Everest v zimě, což je opravdu extrémní výkon. V zimě se zase nechodí z toho důvodu, že jsou na Everestu extrémně nízké teploty.
To je ten důvod, proč na jaře tam vyráží drtivá většina výprav a na podzim téměř žádné. Z basecampu jsme se museli vracet v podstatě stejnou cestou až po Lobuče, ale z vesnice Lobuče jsme zabočili místo doleva dolů směrem k Námče Bazar a Gukle. Jsme zabočili doprava do takového vedlejšího údolíčka do vesnice Dzongla. Dzongla se nachází ve výšce 4800 metrů nad mořem. Je to taková usedlost, je tam několik málo lodí. Ještě před 10 lety, před 15 lety, když jsme se bavili s dalšími výpravami, které tam byly a které ty zkušenosti historicky měly, tak říkali, že tam v podstatě nebylo vůbec nic, že tam byla jedna taková chatrče, ve které se nocovalo na zemi. Tak dneska už tomu tak není, ale i přesto je to takové odlehlejší místo, kde chodí relativně méně turistů. Dzongla je totiž nástupním bodem pro překonání sedla Chola Pass. Sedlo Chola Pass spojuje údolí, ve kterém se nachází base camp Everestu s údolím Gokyo. My jsme chtěli navštívit údolí Gokyo, protože všichni říkali, že je krásné. Jednak se tam nachází několik jezírek, které ho ozvlášňují, a jednak se tam nachází vrchol Gokyo Peak, o kterém říkají, že z něj je mnohem lepší výhled na Everest a vůbec než z Kalapateru samotného, protože má takový větší odstup od Everestu, to znamená je vidět v takovém širším kontextu a širším záběru. Nicméně předtím jsme museli překonat ten Chola Pass. V Dzongle jsme přenocovali a na druhý den velmi brzy ráno jsme vyrazili, aby jsme překonali sedlo Chola. Sedlo Chola je vysoké 5300 metrů, což relativně je o 300 metrů níže než Kalapatar, přesto mě osobně dalo víc zabrat než ten Kalapatar. Když jsme se vyhoupili přes takový první výškový výšvih, tak jsme si mysleli, že už jsme v podstatě nahoře, ale ještě nás čekal ledovec, který jsme museli přejít. Naštěstí ten ledovec není nějak prudký, je to v podstatě rovinka, která jde jenom velmi, velmi mírně do kopce. Výjima posledního úseku, kde se jakoby odtrhává od skály a je tam taková mezírka, která dneska je zaplněná zmrzlou vodou, takovým jezírkem ledovcovým nahoře, takže se dalo přejít a museli jsme takových 20-30 výškových metrů vylézt relativně prudce nahoru. Když jsme vyšli do sedla Chola, tak se nám naskytly krásné výhledy do druhého údolí, právě do údolí Gokyo, přes které jsme mohli vidět i vrcholy Chooyu a dalších několika sedmitisícovek. Ze sedla Chola je třeba velice, velice prudce sestoupit dolů právě do údolí Gokyo, kde první vesničkou, kterou se navštívují, je vesnice Dragnak. My jsme původně plánovali, že ve vesnici Dragnak přespíme, ale po poradě s našimi nosiči a průvodcem jsme se rozhodli, že budeme pokračovat ještě asi hodinu a půl do vesničky Gokyo. V podstatě se Gokyo nachází na stejné úrovni, jako je vesnice Dragnak, akorát, že na druhé straně údolí. A tím údolím teče jeden z největších ledovců v regionu Kumbu, který se jmenuje Ngozumbo. Aby jsme přešli ledovec Ngozumbo, tak zaprvé jsme museli vyjít na morénu z jedné strany. Sejít tu morénu, přejít ledovec a vyjít na druhé straně na morénu a znovu ji sejít. Přičemž přejít ten ledovec, který na šířku má asi kilometr a půl, nebylo nic snadného, protože, tak jak jsem říkal, u ledovce Kumbu, že se pořád mění, že se pořád posunuje, to samé platí i u ledovce Ngozumbo. Takže mapy, které jsme měli, už neplatily, cesta vedla jinudy a zároveň byla velice klikatá. V podstatě se jednalo o cík-cak, takhle jsme pořád chodili do kolečka v podstatě. A kdybychom neměli průvodce, tak bychom ten ledovec asi nikdy nepřekonali, protože tam bychom se ztratili velmi rychle. To jsou takové hory ledu smíchaného se štěrkem a hromadami kamení. Místy dokonce porostlé i trávou. Vesnička Gokyo, do které jsme nakonec úspěšně došli, je velice příjemná. Jednak jsou tam relativně pěkné lodžie, ve kterých se dá nocovat s krásnými společenskými místnostmi. A jednak je to dáno tím, že se nachází na břehu jezera. Je to třetí jezero v tom údolí v pořadí, takže mu říkají třetí jezero. Je obklopené zhruba 6000 vrcholy a má krásnou tyrkysovou barvu. Na druhý den jsme podnikli krátkou výpravu dále do údolí. Naším cílem bylo získat co nejpěknější výhled na vrchol Chooyu, což je 8000, asi 8100 metrů vysoká.
je vidět už z vesnice Gokyo, ale čím dále jdete do údolí, tím se vlastně blížíte vrcholu Cho-oju a vidíte, máte lepší výhledy. V určitém místě už dojdete tak vysoko v tom údolí, že dokonce je vidět i od Tama Everest. Zároveň jsme došli ke čtvrtému jezeru v tom údolí, které je možná ještě pěknější než to jezero Gokyo. Nachází se v trošku otevřenějším prostředí a je krásně kontrastní zelená tyrkysová barva s takovou nažloutlou trávou, která je přišla mrazem. Odpoledne jsme měli v plánu, a nakonec jsme to i uskutečnili, že vyjdeme na vrchol Gokyo Peak, ze kterého je právě nejkrásnější výhled na Everest, a že tam zůstaneme až do západu slunce, tak aby jsme viděli, jak Everest nám krásně zčervená před našima očima. Cestou nahoru jsme zjistili, že výšlap na Gokyo Peak je relativně složitý, a to kvůli toho, že to bylo prudce nahoru. Žádné místo na odpočinek, žádná rovinka. Když jsme došli nahoru, tak ještě svítilo sluníčko, bylo krásně, bylo teplo a bylo příjemně, ale po asi 2 hodinách, které jsme na vrcholu strávili, nám byla velká zima, protože jakmile slunce zapadlo za hory a vrchol se ponořil do stínu, tak se velice ochladilo a bylo opravdu výrazně pod nulou a nebylo snadné sedět na jednom místě a jenom čekat, než zapadne slunce. Protože tím, že Everest je vysoký, tak od té chvíle, kdy my jsme se ponořili do stínu, to trvalo ještě asi zhruba hodinu, než se špička Everestu ponořila do stínu, kdy v podstatě slunce zapadlo i pro vrchol Everestu. A sestup z vrcholu Gokyo Peak se už potom odehrával samozřejmě po tmě, takže i to bylo takové docela zajímavé. Naštěstí ta trasa technicky nebyla náročná, a tím, že to bylo dolů, tak už to bylo relativně rychle. To, co jsme šli nahoru asi 2 hodiny, tak jsme se běhli za 30 minut. Z vesnice Gokyo už jsme v podstatě šli pouze dolů. Sice jsme částečně procházeli údolím, které jsme předtím ještě nenavštívili. Na druhou stranu už to přece jenom nebylo tak zajímavé jako ty vrcholové partie. Vrátili jsme se do Namche Bazar, kde jsme přenocovali, aby jsme na další den došli dolů do vesnice Lukla, ze které jsme měli letět opět do Katmandu. Lukla jako taková se také změnila. V roce 2005 to byla špinavá vesnice, ve které nebylo v podstatě nic zajímavého. To, že to je špinavá vesnice, to platí i dnes. Na druhou stranu tam třeba Starbucks. Originální Starbucks, ve kterém si můžete dát Starbucks kafe, zákusek se vším všudy. Rovněž tam je Hard Rock kafe. Je to z toho důvodu, že se častokrát stane, že v Lukle turisté, kteří právě míří domů, uvíznou na několik dní, protože Lukla je opravdu velmi specifické letiště. Přistávací dráha má asi 400 metrů a převýšení 80, takže se jedná o takovou modrou sjezdovku se vším všudy. Zároveň tam není radar, takže jakmile se jenom trošku zatáhne nebo jenom trochu fouká vítr, tak není možné v Lukle přistávat. V roce 2011 se stalo, že Lukla nelítala celý týden. Takže turisté, kteří tam přišli ten první den, měli zpoždění 7 dní. I proto se doporučuje, pokud se jde do oblasti Everestu, mít rezervu alespoň 4-5 dnů, právě pro případ, že se uvízne v Lukle. V Lukli jsme naštěstí odletěli domů sice se zpožděním, ale v den, který jsme měli naplánovaný do Katmandu, takže se nám podařilo výpravu zakončit relativně úspěšně a v pořádku. Vážení diváci, děkuji za pozornost. Doufám, že se vám vyprávění o Nepálu líbilo a těším se na shledanou někdy příště.